Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany nadepsané U, prázdný obdelník. Začneme prvním cvičením a vidím zde delší zadání, které si společně přečteme. Čteme, prosím. Říkej, vytleskej, přečti a napiš. Ovál, čili to se dá také přečíst označ, dej do oválu. Dobře, než se pustíme do řešení tohoto cvičení, tak se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Vezměte si čtyři pastelky, ano, víte, které? Mhm, tak, Vindej, fajn, děkuji a bedlivě poslouchejte. Sušenka. Kolega řekl slovo sušenka. Vy ho rozdělte na slabiky. Ano, uvědomte si, kterou slabikou začíná slovo sušenka, a zvedněte pastelku, která odpovídá rámečku, kde je. Ano, su. Kde se nachází su. Vidím, že máte v ruce červenou pastelku. Jedeme dál. Salám. Hmm? Rozděl na slabiky. Kde to je napsaný? Pastelka. Salám. Sa. Lám. Sa. Sudy. Mm -hmm. Su. -di. Su. Porek. Pozor. Dlouhý. Po. Rek Po. Nyní máte zelenou pastelku v ruce. Můra. Můra. Mů, dlouhé ú, s kroužkem. Luky. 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 Lu. Výborně, takže jste připraveni, tak jak to budete dělat? Řeknete si, co je zde namalováno, vytleskáte, zjistíte první. Ano první slabiku. přečtete si nabídku a slabika, která se vám hodí, tu slabiku dáte do kroužku. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano, už jste to dělali. Prosím, přerušte video, vyřešte a potom se. Vraťte a porovnáme řešení. A ještě prosím tabulku s, s tím smazatelným fixem. Máme tady ještě jedno interaktivní cvičení. Máte přerušeno. Výborně. Tak, hotovo. Jdeme si porovnat řešení. Takže první obrázek muchomůrka mu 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 to máme tady sušenka sušenka su to máme tady lupa lupa lu poslední pusa pusa pu pro jistotu ještě řešení. Tady to velké. Tak dáme na to. Mu, muchomůrka, su, sušenka, lu, lupa, pu, pusa. Výborně. Tak to mám dobře. A vy? Taky. Takže naše řešení se shodují. No a jdeme sem. Tak tady máme obrázek. Vy si řeknete, co to je. No a pokud máte tu tabulku, tak napište první slabiku. Ano. A potom mě tu slabiku nadiktujte, co tam mám dát. Takže, co tady je? Pusa. Pusa. Co skládáte, nebo co píšete? Pu. Pu. Výborně máme pusu v zeleném rámečku, takže to máme dobře. Jedeme dál. Jsou tady dva. Uh -huh. Rozdělte na slabiky. A první slabika. Mhm. Uh -huh. mi, jakou slabiku tam mám dát. Aha, uh -huh. takže l lu. Motýl přiletěl na kytičku U. Tak, výborně. Můžeme další slovo. Aha, pozor. Řekněte slabika a už mě raďte, nebo dokonce pište. Mám tam složit. Jakou slabiku? Krátce nebo dlouze? Jo, už to slyším. Mů. Takže mů. Výborně, motýl M. Přiletěl na kytičku U. Další. Tak, a jak to budete vědět, tak mi raďte. Mhm. Počkám. Co mám napsat tedy? Jasný. Su. Napsal, nebo složil jsem slabiku su, protože tady jsou dva sudy. Su, di. su. Di, su. Tak, a teď jsem zvědavý. Uh -huh. A mám tam dát? Neříkej mi to po písmenkách. N n tu slabiku. M mu. Tak, mu. Motil m. Kytíčka u. A ještě jedno si dáme. Aha. S su sušenka su výborně já si myslím že jsme toto cvičení velice důkladně probrali